Uplynulý víkend byl v Plzni ve znamení oslav osvobození americkou armádou. Letos jsme si připomněli kulaté 65. výročí a slavnosti svobody tak byly velkolepé. Do západočeské metropole, která nabízela bohatý program, si našli cestu tisíce lidí. Největší pozornost vzbudila jízda Convoy of Liberty, kolona 230 historických vojenských vozidel, která v neděli projela Klatovskou třídou. Přihlíželi jí davy lidí, od kterých obrovský potlesk a děkování sklidili američtí a belgičtí veteráni. Do Plzně se jich letos sjelo úplně nejvíc v historii oslav osvobození. Pět amerických a 7 belgických veteránů po spanilé jízdě Plzeň slavnostně přivítala na náměstí Republiky. Pánové, kteří před 65 roky město osvobodili a teď jim je mezi 80 a 90 lety, neskrývali své dojetí. Tyto oslavy nejsou pro nás, pro žijící veterány, ale hlavně pro ty veterány, kteří už mezi námi nejsou, kteří za svobodu položili své životy. Slavnosti svobody ale během soboty a neděle nabídly kromě prohlídky vojenské techniky armády České republiky a policie také rekonstrukci velké polní bitvy, při které v souboji Němců s americkými vojáky nechyběly ani pořádné pyrotechnické efekty. Až na pár drobných zdržení a komplikací, myslím si, že všechno probíhá tak, jak má, i počasí se umoudřilo. Podívejme, že se toho tady vzalo tolik letos, to tu nebejvá každý rok teda. Dobrý to bylo. Stará technika, vojenská i nová, vynikající. Slavnosti svobody ještě ale zdaleka nekončí. Až do soboty 8. května jsou na programu hlavně pietní akty. Stejné jako třeba dnes na anglickém nábřeží, kde byla uctěna památka padlým plzeňským policistům. Oslavy se navíc z Plzně přesunou také do jiných měst. Osvobození si připomenou třeba v Konstantinových lázních, Stříbře, Domažlicích nebo v Rokycanech. Kristýna Bublová, Rydna Zak.